Kam ve Zlínském kraji? Co vybrat? Kam se vypravit? Vybrala jsem obec, do které se ráda a často vracím. Obec Modrá se rozkládá východně od poutní obce Velehradu. Modrá leží pod východními zalesněnými stráněmi chřibů a je významnou archeologickou lokalitou. Archeoskanzen Modrá, který je replikou velkomoravského opevněného sídliště z 9. století, představující život obyvatel Velké Moravy. Areál archeoparku je obehnán dřevěnou zdí, takzvanou palisádou, kde nad vstupní branou se zvedají dvě vstupní věže. Všechny stavby byly vybudovány na základě archeologických nálezů. Vedle samotných staveb se zde nachází také sakrální areál se slovanskými modlami, políčka a ohrady pro chov tehdejších zvířat. Ve skanzenu Modrá si určitě užijete i nějaké pěkné historické akce. Takže to, co tu vidíte, tak je vlastně příprava ovčí vlny před předením a potom teda vlastní předení na vřetánku, což by byl asi jediný nástroj, kterým byste dokázali sepříst vlnu v tomhle období, který tady představuje ten skanzen. Najdeme zde expozici živé vody, kde se seznámíte s životem ve vodě i kolem vody, s vodními živočichy i rostlinami řeky Moravy, přilehlých potoků i tůní. Můžete si zde prohlédnout také zahradu u vodního mlýna, která je osázena bylinkami a okrasnými květinami. Naleznete zde i malou výstavku vycpanin vodních ptáků a savců. Podvodní tunel ve sladké vodě v přírodě je ojedinělým experimentem v rámci celé Evropy. Děti si mohou vyzkoušet různé doplňovačky, kvízy či výtvarné aktivity, tematicky směřované k obměnám přírody kolem vody v průběhu celého roku. Ve venkovním areálu se procházíte bohatou výsadbou zeleně. Najdete zde typické moravské biotopy s jejich charakteristickými bylinami a dřevinami. Žijí zde druhy ryb typické pro náš region, a to jak současné, tak historicky původní. Můžete se osvěžit v přírodním koupališti s brouzdalištěm, napájeném podzemním pramenem s vysokou kvalitou vody. Přírodní biotop vyloženě láká návštěvníky ke koupání. Nedávno vybudovaná stezka Praturu je dalším turistickým lákadlem, který doplňuje tento nádherný areál. Severním směrem od obce Modrá je vybudovaná rozhledna a od ní se rozkládají vinice. Obcí protéká Modravský potok a na jeho toku je severozápadně od obce a u jižního okraje vybudován rybník. Tyto vodní plochy jsou využívané především rybáři.